Dobré ráno. Čest. Čest. V práci. Čest. Ahoj, babi. Řekla jsi to ty uklízečce? Jo. Říkala, že u vás uklízí jako všude jinde. To je právě to, o co mi jde. Když to takhle ošuli, tak to já si to klidně uklidím sama. Ideologický tajemník to není jako tajemník průmyslový nebo dokonce zemědělství, že jo? Tam se nepořádek umí. Čest. Čest práci, soudruh. Ale na ideologickém oddělení neutřený prach, to je přímo politická chyba. Čest práci. Čest práci. Čest práci. To budeš muset říct jí, Jiřinko, mě to nevypráví. Však já jí to řeknu. Dobré jitro, Boženko. Dobrý jitro, soudruh vedoucí. Někdo na tebe čeká. Na mě kde? Co ty tady děláš?